prostá a neproniknutelná ze skalistých úmoří židovských pecí. A tehdy, 14. září, začíná pravděpodobně v Anglii náš příběh. Pinkertona. Haber volá Alana Pinkertona. Haber volá, opravuji, Haber volá detektiva Alana Pinkertona. Haber volá detektiva Alana Pinkertona. Tak tohle to měl v kapse. Vražedná zbraň. Výpovědi výroky. To jsou fotky. To jsou očití svědkové. Vlasy se ti nebudí, koukej na to, kde leží. No to je hrozný. Spousta hodin. Něco toho. Má vátko. Proč? Proč zrovna má vátke? No, to ne, bejt na to. Napsal jsi už to? Napsal ne, jsi to, no. Nenapsal jsem nic. Tak začneme. Tak. Zrubu bych to. Jo? Ne, 14. Nemáš ten, co to píše? Tak já třeba pustím rádio a začnem něco dělat. When I like far away, what do no like it to be? What does it say? Mm-hmm.
nepříjemný případ se velkému Anu Pinkertonovi samozřejmě jako obvykle objasnit nepodařilo. Bylo se dokázáno, že má látko. Byl ořezáno v ořezáno látku na jeho stole, ale bylo se všechno. Slanému detektivovi tedy spolu s další vrázkou na čele přibyl i další nevyřešený případ. Tak to alespoň psali ve večerní.